do soudobrného jsem chodil za svojí budoucí manželkou. A sem chodím jenom teďka pro seno, pro své králíky, které držím v upici. No, co bych pro ty králíky neudělal? Touhle cestou chodím každý den po celý rok a stále se mám na co dívat. Narodil jsem se v Upici, v domě vedle radnice, který dneska už je zbourán. A přemístili se do domu vedle hotelu Beránek. Narodil jsem se jako jediný syn rodičů. Otec měl manželkou obchod zeleninou. Sám byl vyučený pekař, ale potom zůstal jenom u obchodu. V Upici jsem chodil do obecné a měšťanské školy a jeden rok v Maršově, dříve Maršindorf, do německé školy. V 32. roce mě zemřel otec a já, abych mohl převzít obchod, jsem se šel vyučit obchodním příručím do Hronova. Po vyučení jsem obchod nepřevzal, vzhledem k situaci, jaká byla. Matka obchodovala sama a mě nasadili totálně do juty. V jutě jsem skončil v polovici 1943 a načež jsem se oženil. Bylo to sice napnutá situace, kde hrozilo právě, řádilo u nás gestapo, ale svatbu jsem měl pěknou, na Hořičkách. Hnedka po svatbě mě zatklo gestapo pro protistátní činnost a odvezený do Zupice, do Hradce Králového na gestapo. Na gestapu jsem byl asi 14 dní a odtamtud jsem se dostal do Prahy na Pankrác. Z Pankráce nás převezli k soudu do Norimberka. V Norimberku jsme byli odsouzeni, bylo nás 13, 12, 11 bylo odsouzeno k trestu smrti a dva jsme se vrátili. Já sám jsem dostal 8 let a Barta 12. Asi po měsíci jsem byl transportován do Ebrachu. Dalším vězením byl Bamberg, kde jsme pracovali. Celý asi půl roku jsem tam byl. A v květnu 1945 jsem se vrátil do Upice. Do Sokola jsem vstoupil už jako malý kluk, neboť do tělocvičny jsme měli strašně blízko, takže jsem tam byl jako doma. Tady je Upický Sokol žáku. A tady? Tady jsem já. Prvního všesokolského sletu jsem se zúčastnil v roce 1932 jako dorostenec. To je fotografie z roku 1932, kdy jsme cvičili jako dorostenci v Praze na sletě. A s náma tady je bratr Sochor, který byl popraven. A bratr Matuna. A další slety byly 1938. A potom po válce 1940 taky 8. No tak tenhle ten prapor jsme
skovary u bratra Vilešinského, který dělal původem praporečníka taky, a odevzdal se československý prapor. V roce 1946 jsme vítali prezidenta Beneše s tímhle praporem v Malých Svatoňovicích. Tak na tyhle fotografii jsem už se svojí dcerou těsně po válce v 46. roce, kdy bylo sokolské vystoupení na Spartě. Schovával jsem ty mísy z pomníku Masaryka, ty jsem měl v Seně, právě tam, co jsme byli, jo, ve Svobodným, a teď jsou v muzeu tady. Našel ten kámen z pomníku Masaryka. Ten jsem vykopal, to je za kasárnama v Trutnově, na tom, na smetišti. A teďka se nachází v Upici na Hřbitově. Po listopadu jsem se zapojil do práce zase v Sokole, kde jsem dělal hospodáře. Dnes, když mě jde 83. rok, snažím se ještě chodit do ty tělocvičny, kde prožívám krásné chvíle. V roce 1998 jsem dostal za věrnost Sokolu plaketu. Prostě společenský sportovní život mě pořád zajímal, jo. No, závodil jsem na lyžích, hrál jsem fotbal, tady mě vidíte, že jo, za jedenáctku, za Upici, šachy jsem hrál, jsem byl ve výboru Sparty Upicky, že jo. Takže jsem dělal všecko pro sport. No, Sokolu jsem zasvědčil celý svůj život.